Druhého ročníku druhé fotbalové ligy, kdy jsme zde na Letné přivítali tým SK Baník Sokolu. Vítám tady hlavního trenéra Západu Českého svazu pana Aleše Jindru, na domácí straně po vítězné premiéře Aleše Křečka. Čestný večer a poprosím tedy nejprve oba trenéry, aby to dnešní úvodní kolo a ten dramatický zápas zhodnotili. Samozřejmě přednost mají hosté, takže poprosím o úvodní komentář. Na hodnocení je velmi jednoduché, utkání jsme měli dobře rozehrané. Odvíjelo se to od scénáře, který jsme předpokládali, očekávali. Podařilo se nás střelit první branku. Samozřejmě, že super se snažil o vyrovnání. Rozhodující chvíle nastala, nevím kolikátá to byla minuta, kdy jsme nedokázali kromě naší vyloženou šanci byl by stav 2-0, bylo by utkání dle mého názoru asi rozhodnuto, nebo minimálně bychom tímto proměněním bodovali, si myslím. Z protiútoku po naší chybě jsme inkasovali a tím se to utkání zlomilo. A samozřejmě potom velká chyba brankaře, to utkání rozhodlo definitivně. Děkuji, prosím, tak já souhlasím s kolegou, že i podle nás se ten scénář podle mě se vyvíjela ta hra ze začátku, tak jak my jsme očekávali. Sokolov výborně bránil svoji půlku, nesnažil se napadat nějak vysoko naši rozehrávku, čekal na naši chybu, my jsme hráli velmi špatně na první poločas, hráli jsme pomalu, obehrávali jsme ty míče dlouho, hodně přihrávali zbytečně zpět, bez pohybu. Tím prvním poločasem jsme vůbec nebyli spokojení. Samozřejmě, že ten druhý poločas jsme chtěli udělat nějakou změnu, která by nás do toho zápasu vrátila jak herně, tak výsledkově. Myslím, že se nám podařilo tím, že jsme přešli na 3 obránce, což jsme v podstatě chtěli hrát i od začátku, ale z důvodu absence některých hráčů, který jsme na poslední chvíli neměli, tak jsme se rozhodli pro takovou variantu, kdy jsme chtěli mixovat 4-2-3-1 a přecházet na 3-4-1-2. Na to, co jsme se připravovali a co budeme hrát. Myslím si, že tohle nám vyšlo, že jsme soupeře ještě víc přehráli, přitlačili, souhlasím s tím, že měli velkou šanci na 2-0 a potom se ten zápas samozřejmě vyvíjel asi jiným způsobem, ale to už je fotbal. Vychytal nás dneska velmi k tomu výsledku pomohl náš brankář, který tuhle šanci potom ještě v závěru, kdy soupeř měl standardky a přitlačil úplně v tom samotném závěru k vlastní brance. Další výborný zákrok, který nás podržel a já jsem rád, že s takhle silným soupeřem jsme tady to utkání dokázali otočit a vyhrát 2-1. Děkuji tedy za úvodní komentáře z obou trenérů. Pokud ještě máte něco k doplnění, nějaké otázky. Bych možná stalo z toho trenéra, co řekl brankáři po takovém gólu. Maria, tak já se držím zásady, že to utkání zásadně nehodnotím. Až na výjimky hráči nemluvím, takže já myslím, že Bertelmann je inteligentní hráč, že on si to dokáže vyhodnotit sám, že určitě to chyba byla velká, nemá cenu v tuhle chvíli s nimi se rozebírat. Uvidíme, co dál. Možná. No, ale je to zkušený brankář. Samozřejmě stát se to může, ale je to velmi nepříjemné. Nic asi nemá cenu to říkat. Ještě by mohl na to nedá. Stalo se, že před zápasem byla taková konference, tak se dalo, že nemůžu nastoupit 3 hráči, nakonec jich bylo víc. To se to nestalo, že Kubica, Martárek a těchto. Vy jste věřil, že budou mít registraci na já jsem věřil, samozřejmě u některých bylo úplně jasný, že to nebude, ale toho hráče, nebo ty hráče, který jsem potřeboval, abych mohl něco hrát, tak tam jsem věřil ještě hodinu před zápasovým tréninkem v pátek, jsem měl všechno připravené jinak a tam se došlo k tomu, že i přes velkou snahu našich funkcionářů se nepodařilo tohle vyřídit a proto jsme museli udělat tuhle změnu. Zaskočilo to třeba nějak hosty tady tohle, že, protože asi jste čekali úplně jinou sestavu z Zlínskou, že jo? Tak já jsem věděl, že tady některý hráči nejsou zaregistrovaní a
čtvrťroka tady působil, takže ví, jak to tady taky chodí. My řešíme občas stejný problémy, takže já myslím, že to je podobné. Si dokážu představit, jak ta situace byla pro trenéra nepříjemná a složitá. Já se zeptám domácího trenéra. Aleši, co si řekl hráčům v poločase v kabině, protože pak hráli opravdu výborně? No, bylo to takový důrazný, taková důrazná promluva nebo domluva, že pokud takhle chceme pokračovat v tom zápase, tak nemáme šanci tady porazit už vůbec ne Sokol, ale nikoho. Takže tam ty hráči se museli šáhnout do svědomí a říkám, ta promluva moje byla konstruktivní, já myslím, že hodně důrazná a já si myslím, že se ty hráči vzali k srdci a že v tom druhém poločase i tohle a i samozřejmě ta změna, když jsme vyndali jednoho stopera a teď jsme to trošku posunuli nahoru, hráli jsme na tom útočníky, že nám to potom pomohlo. Děkuju. A ještě bych se dostal tam na jednu věc, už si pochválil brankáře, který byl výborný dneska. Byl tam ještě někdo z klubů domácím, s tím Rešem, kdo trošku tě zasloužil ocen? Já většinou hodnotím tým jako tým a nechci prostě vyzvat jednotlivce, když tam není nějaký výjimečný výkon a ten byl dneska u brankáře, tak to jsem pochválil. Myslím, že za ten druhý poločas, hlavně za první poločas bychom pochválili nikoho, to byla bída, a za ten druhý poločas si myslím, že ten týmový výkon byl slušný a že jsme si zasloužili jako tým. Děkuju. Na jednu otázku na pana Cvička. Měl jste klidné spání, vzhledem k tomu, že jste viděl, že bude tam se hodně improvizovat, nebo už jste to zažil? Vůbec ne. Já si myslím, že trenér, který projde Ružomberkem, tak je na lecos zvyklý a to, co já jsem zažil tam, tak si myslím, že už asi nezažiju, nebo doufám, takže jsem spal úplně klidně. Takže jestli je to všechno, tak děkujeme. Maličký dotaz. Už jsem mluvil o těch registracích, které se nepodařily. Je třeba předpoklad, že se to podaří do toho druhého utkání, co bude hrát? Musí se. Musí se. Musí se. Dobře, děkuji.